Fenomén mezi komiksovými časopisy Čtyřlístek. Již dle této předlohy vzniklo divadelní představení i film. Nyní se Čtyřlístek stal tématem výstavy, která právě začíná v Muzeu hlavního města. Jedno číslo Čtyřlístku se stalo vlastně inspirací proto, že jsem se rozhodla, že všechny interaktivní prvky budou vedeny charakteristikou jednotlivých postaviček ve Čtyřlístku, protože to připomínané číslo 4 ve Čtyřlístku vysvětluje, jak Čtyřlístek vlastně vznikl, jaké dětství měly jednotlivé postavičky, jak se postupně dávaly dohromady. A z toho vlastně vznikl celkový koncept té výstavy. Ta sleduje především charakteristiky jednotlivých členů Čtyřlístku. Na koncepci výstavy se půl roku podílelo toto duo Jaroslav Němeček a Karel Kučera. Celkově však příprava této výstavy trvala jeden rok. Jsem strašně rád a já doufám, že děti budou ještě radši než já. Protože ta výstava se velice povedla. Jsme si říkali, že na té výstavě vlastně musí být to, co je pro ten Čtyřlístek signifikantní. Kromě těch čtyřech postaviček a jejich příběhů, je to právě ten domeček, že jo, který se zpravidla vyskytuje poměrně často v těch příbězích. Potom za tím domečkem máme tu garáž, kde ten Myšpůň kutil ty své vynálezy. A vzadu je taková ikona té krajiny, těch Třeskoprsk, a to je ten hrad Bezzub. V Myšpulínově garáži čeká na návštěvníky třeba podivuhodné čtyřlístkové vozidlo Chronolet. Dále jsou pro návštěvníky připraveny třeba ukázky z kreseb originálu tak, jak vznikají právě pro tento časopis. Výstava pozve nejen děti do světa dobrodružství a zapojí je do hry, jejímž cílem bude čtveřici postav z komiksu představit současným dětem. 11. května odpoledne od 2 do 6 hodin.